A protože ten čas není moc dlouhý, tak jsem vlastně v rámci té široké kategorie objektů, které mohou být interpretovány jako odraz pohanských představ, nebo vybrala jenom několik málo, dva takové hlavní příklady. Počkejte, je tohle. Neposouvá? Neposouvá. Dobrý. Takže na úvod jenom posuneme jenom taková mapka, a kde jsou objekty, které archeologicky bývají jaksi výrazněji spojovány s pohanskými buď obřady, anebo představami, včetně jakýchsi kultovních míst. My se zaměříme na dvě místa v Čechách, a to jednak na Kouřim, neboli Starou Kouřim, pojetím Miloše Šola, a potom na Roztoky u Prahy. A těmi začneme, protože je to nejstarší věc a navíc je to jaksi novější záležitost, která je není ještě tak všeobecně známa. Jenom upozorním, že vidíte, že se nám ty objekty koncentrují ve středních Čechách a potom samozřejmě na Jižní Moravě, což souvisí ale ve velké míře s intenzitou výzkumů archeologických, který v těch oblastech probíhají. Jo, takže to je jenom pro tohle. A teď se podíváme do těch Roztok u Prahy. Roztoky u Prahy, jak někteří už slyšeli, jsou zcela výjimečnou lokalitou, ležícím na levém břehu Vltavy, hned za Prahou. A jsou výjimečné proto, že tady je odkryta částečně a přesto jako největší koncentrace, největší sídlištní aglomerace, řekněme, pro konec 6. a 7. století. Je to dneska více než 330 domů těch klasických polozemic. V podstatě ten areál byl díky tomu, že se tam kopal velký záchranný výzkum mezi roky 2006 až 2009 kvůli přeložce silnice, tak vlastně má výhodu, že je prozkoumán po celé své 2 kilometrové nebo 2,5 kilometrové ose, aspoň částečně. Vidíte, že ty domy jsou koncentrovány opravdu jeden vedle druhého téměř, v některých úsecích, zejména tady v jižní části toho areálu. Ty domy mají velice standardní podobu, pravoúhlého, téměř malého, zahloubeného obydlí s kamennou pecí, a ta většinou bývá buď v severozápadním, nebo někdy méně často severovýchodním rohu, a potom je tam otočená dispozice, kdy ty domy jsou v jihozápadním rohu. Ale prostě ve všech detailech se to celý to uspořádání otáčí o určitý úsek. To je hodně důležité, protože my se tedy teďka podíváme na jednu výjimečnou situaci, která je skutečně unikátní v rámci střední i východní Evropy. A to je takovýto malý domek, já jsem tam prosím asi jednou nechala anglický text, ještě to nepřidělává, uprostřed velkého běžného domu, teda velkého, on je malý z našeho pohledu, ale běžného domu, najednou při jeho jedné stěně je zahlouben miniaturní dům pod tu podlahu toho běžného domu. To znamená, že tento miniaturní dům musel být buď to překryt dřevěnou podlahou, ale nemohl být využíván nějak standardně. Možná, že sloužil k nějakému jednorázovému obřadu, a nebo mohl sloužit opakovaně, ale v nějakých málo častých intervalech, jo, třeba ročních, dvouletých nebo podobně. Ten miniaturní dům je ve všech detailech napodobuje ten běžný dům, ale má jednu důležitou vlastnost. I ta jeho miniaturní pec zcela kopíruje tu konstrukci běžných pecí, ale liší se dvěma věcmi. Jednak tím, že směřuje její otvor úplně jinam. U všech těch domů běžných, obývaných,
Tápec má otvor otevřený směrem k jihu. A tady ta pec má otvor otevřený směrem k západu. To je docela důležitá věc. A zároveň jsme, my jsme tu pec vyzvedli in situ v tom roce 2006. A odvezli jsme ji do laboratoře, kde stále ještě existuje tedy. A zkoumali jsme potom i různými tomografy, to uvidíte, ale i jsme odebírali vzorky tady z toho vnitřku té pece. A ty se dávaly analyzovat, jestli se tam třeba nenajdou stopy po nějaké krvi, po nějakých takovýchto proteinech. To se nepodařilo, ale ukázalo se také definitivně, že nikdy se v té peci netopilo. Že nebyla, nehořela. Není tam propálená plocha dole. Takže to jsou důležité věci, které ukazují na její v podstatě symbolický význam. A proto jsme hledali nějaké způsoby, jak tu pec vysvětlit. Ještě vám ukážu další obrázky. Tady vidíte, jak si takový nedokopanou situaci, to jsem sem dala schválně, protože ti, co nejsou archeologové, viděli, že to nebylo vůbec jednoduché. Stačilo málo, když nekontrolujete brigádníky a nemají dostatečné zkušenosti, tak ta malá chata nemusela být vůbec objevena, protože se prostě začistilo na podlahu, která se zjistila v jiném místě a teď oni, ty brigádníci jedou, když jim řeknete, tohle je podlaha, tak oni jedou v té rovině a vůbec nevnímají některé detaily. Navíc jsme měli ještě smůlu v tom, že tím tou naší situací byla pročata, protínala jí jakási rýha pro liniová, pro nějakou, nevím, vodovod nebo něco, která jaksi poničila pro nás strašně důležité místo styku toho, té miniaturního domu s tím velkým domem v rámci profilů. A i když teoreticky by tato liniová stavba měla být kontrolována, to bylo někdy v 60. letech, zřejmě na začátku, tak absolutně žádný archeolog tam nebyl a nic se nedělal. Čili tady vidíte na tom profilu jenom, jak se málo liší ta výplň toho miniaturního domu od toho čistého, téměř prašového podloží, které tam bylo. Jo? A jenom, abyste viděli, že to není úplně triviální, tahle situace. Čili my tady máme na tom obrázku, už je to interpretativně jaksi vybarveno, my tady máme klasický dům 1206 s kamennou pecí a s tím černým, což je popel, který tam vymetají pravidelně, čili ta fungovala a využívala se. A pak tady vidíte ještě nádobu, která nám pomáhá datovat celou tu situaci. To je velice důležité. A to, že ta jedna stěna toho domu se kryje s tou stěnou miniaturního domu, nám ukazuje, že to bylo budováno buď to zároveň zcela, a nebo že prostě to bylo v době existence jednoho vznikalo druhé, čili že tam nebyl velký, žádný velký časový odstup. To je asi tak. A teď k čemu teda ten miniaturní dům sloužil? My jsme se nakonec, domníváme se, že právě pro to vysvětlení toho významu můžeme uvažovat ve dvou rovinách. Jednak v tom, že ta západní strana bývá snad i u Slovanů, i když je to tam o něco méně doložené než v některých jiných kulturách, oblastí, kam odcházejí jako světa toho, kam odcházejí duše mrtvých a podobně, jako opak vlastně toho jistého ráje. A čili, že celý ten obřad, který se zřejmě v té miniaturním domě nějakým odehrával, že mohl být jakousi komunikací s předky. Máme tady ještě postavu domového, nevíme samozřejmě, jak by to mohlo být provázáno. Nelze vyloučit, že by tento jediný miniaturní dům, který je jediný v celém tom slovanském světě archeologickém, jak známe, jak z kultury pražského typu, ke kterému patří tato naše situace, tak jak si z příbuzné kultury, například Koločin nebo případně dalších příbuzných kultur, nikde jinde jsme podobný jev nezaznamenali, a to i když jsem se ptala badatelů z různých oblastí, například Ukrajiny a podobně. Čili zatím je to zcela unikátní. Takže si myslíme, že tam proběhl nějaký rituál, který mohl, ale nemusel souviset se zahájením například celého sídlení
v té aglomeraci, protože ten dům podle předběžných teda archeologických zjištění patří do té starší fáze. Ale na druhou stranu to je všechno, co můžeme říct, protože chronologie na základě keramiky je velice hrubá a i kdybychom se pokusili získat datum C14, tak bude stejně hrubé, takže jsme to zatím neučinili. Čili je to problém. Čili je to buď nějaký rituál, který třeba souvisí s tím začátkem sídlení, nebo může souviset s nějakou výjimečnou situací. Například víme, že když by domovoj nebyl nakloněn jaksi tomu těm obyvatelům toho domu, tak je potřeba si ho nějak usmířit. A i tady je možnost, že nějaký takový rituál by jsme si dovedli představit, který by znamenal třeba konkrétní usmíření nějaké zcela výjimečné situaci. Ale víc k tomu asi zatím nelze říct. Je otázka, jestli se někdy v budoucnu podaří nějak výrazněji to posunout, tyto obecné úvahy, protože je tu problém v tom, že nevíme, jak přesně ten rituál proběhl. Samozřejmě tam je nutná ta výstavba té kopie toho domu, té miniatury, ale zároveň to zřejmě není jediné, co probíhalo. Určitě by tam probíhala nějaká obětina další a podobně. Po žádné obětině, která by zanechávala stopy ve smyslu, že bychom našli třeba lebku zvířete nebo podobně, nic takového jsme bohužel nenašli. Čili neumíme k tomu asi tuto chvíli říct víc a nevíme také, proč se tam aspoň symbolicky ten oheň nezapálil. Jediné, co můžu říct, že těsně vedle té miniaturní pece tamhle v tom prostoru byla jakási taková takhle propálená skvrnka vně té chaty, ale byla slabounce propálená a nestačí to k tomu, aby bylo úplně jasné, jak silně se tam manipulovalo s nějakým ohněm. Mohlo by to být jenom nějaké ukápnutí od louže. Čili tady v tom, jak to nechávám otevřené, to asi zatím zanechám a budeme pokračovat k jedné další situaci. A to je, prosím vás, situace pod kostelem svatého Václava, pod rotundou svatého Václava, tady na Malé Straně. To je situace, kterou odkryla Jarmila Čiháková z pražského památkového ústavu. A je to zajímavé tím, že je to snad jeden z mála archeologických dokladů, aspoň pro mě tedy, který ukazuje na kontinuitu mezi pravděpodobným jakýmsi pohanským sakrálním místem a potom křesťanským sakrálním místem. Jarmile Čihákové se podařilo objevit románskou rotundu, pod níž je, která má dvě fáze, a pod ní je kamenný kruh, to vidíte tady tou hnědou, který je doplněný, je samozřejmě rekonstruovaný, který je vlastně asi základem nebo zbytkem základu nejstaršího kostela, který byl na místě postaven. Bylo by to, který je kladen zhruba ta výstavba do poloviny 10. století, když to ta rotunda v tom větším půdorysu je z 11. století. A pod tímto kruhem, pod tímto základem prvního kamenného kostela, který byl zvětšinově rozebrán, je situace několika dřevěných struktur. Ty struktury vytvářejí jakousi obdélnou stavbu zřejmě, jsou orientovány, jak to vidíte tady na tom výseku. A pod trámem jedné té struktury se našel zcela vlastně taky poměrně unikátní situace dětský pohřeb, nemluvněte. A to je vlastně, tento pohřeb nám říká spolu s výlučností určitého toho místa, že zřejmě šlo o teda stavební obětinu v podobě nemluvněte a tudíž, že ta stavba, kvůli které bylo to dítě obětováno, měla zřejmě pro v té pohanské době nějaký sakrální význam. My nemůžeme bohužel rekonstruovat ani půdorys celé té stavby, protože to bylo ten prostor, který byl zkoumán archeologicky, byl velice omezen a byla tam nechaná část té situace in situ, takže se nedá vyloučit, že v budoucnosti
bude ještě ten prostor někdy možné třeba doskoumat. Tady vidíte tu fotografii toho místa, vidíte, že tam jsou ještě kůlové jámy z dalšího horizontu staršího toho osídlení. Čili je to důležité svědectví, které samozřejmě opět je, jak už to v archeologii bývá, omezené těmi dalšími neznalostmi, které se k tomu pojí, a vždycky je to, prosím vás, o interpretaci té situace, a jsou odvážnější archeologové v interpretacích a jsou archeologové, kteří se neodvažují, řekněme, takových složitějších interpretací, protože třeba si uvědomují, kolik je tam rizik při těch dalších krocích interpretačních. Takže to je tohle. A teď se dostáváme ke Kouřimi. Já jsem uváděla svůj článek, kde tyhle ty poznatky máte shrnuté. Ten vyšel v roce 2018 ve Slovinsku v takové souborné knížce o Slovanech. A tak tím, že vlastně máme v Čechách jenom asi tři místa, které můžeme nazvat jako kultovní místa, přímo v tomto smyslu, která byla budována s touto představou, a to ještě to jedno nemůžeme přesně popsat, máme jenom náznaky v písemných pramenech. Takže jedním z těch, které můžeme částečně poznat a popsat, je kultovní prostor na hradišti, které má charakter skoro tehdejšího města, bychom řekli, 40-hektarovém hradišti Stará Kouřim. Středověká města mývala okolo 30 hektarů, ta významnější, jenom abyste si to uvědomili. Ve středním areálu, jak to tam máte naznačené, je speciální situace. Je tam takové jezírko, to si za chvíli ukážeme, a kolem je speciálně postavený val a takový příkopek, je tedy ten okrsek zcela vymezen. A u toho jezírka je potom umělý břeh, který archeologové doložili, že je umělý, a u něj se začalo pohřbívat na elitním pohřebišti, kde teda spočinula především jaksi knížecí rodina té doby. A to je asi nejdůležitější. Ještě tomu, co tam vidíte na tom plánu, takovou tou tmavou modrou nebo modrofialovou, to jsou parcely, které spadají do pojmu polohy na zámečnici, která už v době Šolova výzkumu v roce 59 vlastně nebyla známá, ten pojem. Objevuje se jenom na nejstarších mapách z roku 1915 a starších. Asi ještě jedné starší. A v tom prostoru někde byl nalezen, bohužel přesně to nemůžeme určit, kamenný zlomek idolu. Ten si tady ukážeme teď. Vidíte, že je to pískovcový sloupek, asi 17 cm jenom vysoký, který má výzdobu pomocí čtyř obličejů, když jsou každý pojatý trošku jinak a dosti neumělé. A důležité pro nás je, že v tom horním pásu jsou tedy čtyři obličeje, z nich určitě dva můžeme označit za mužské. Není jasné, jestli byly mužské všechny, anebo by dva se daly označit i jako ženské. Každopádně po jistém zúžení je další pás rozšíření toho kamenného sloupku, který tedy budeme pracovně označovat idol, slovem idol, a tam bylo dochováno původně šest menších obličejů, které byly pojaty jednotně a mají takový důležitý detail, a to je tadyhle, mají pásky, které označují nějak postavení těch postav. Jsou důležité zřejmě pro interpretaci celé situace. Tady potom vidíte ještě jednou tu situaci. Já jsem vám to tady dala pro jistotu ještě v kombinaci s dalšími prvky. Vpravo tam vidíte jezírko vyznačené v té největší šíři a v tom základním obdélním půdorysu. Hnědě máte vyznačen to speciální opevnění, a tam druhou hnědou prochází brána, kudy se do toho areálu vstupovalo.
A potom vidíte ještě, že kouři má jednu další specialitu, která souvisí také s pohanskými obřady, nejspíše částečně aspoň, a to je ta dlouhá halová stavba, která byla 90 metrů, prosím vás, dlouhá, to je zcela výjimečné. Jediná srovnatelná stavba je na jedné lokalitě v Norsku, a i ta je o něco málo kratší. A předpokládáme, že tato stavba se užívala v souvislosti určitými shromážděními, které většinou měly i nějakou ritualizovanou podobu nebo kultovní jakýsi důvod o určitých svátcích nebo při určitém velice důležitém rozhodnutí se tam scházeli především teda zřejmě muži a bojovníci. Takže v Čechách má jedinou částečnou paralelu a to je nově objevená stavba na Hradišti v Praze Vynoři, která má pouhých 50 metrů a její jaksi základy jsou tvořeny trošku jiným způsobem, takže ji archeologicky dokazuje žlab, ale v podstatě její funkce byla zřejmě velice podobná a ta je ještě výjimečná v tom, že je v ní uložen jeden zcela výjimečný pohřeb, který tam zřejmě byl skutečně uložen v době existence té stavby. Ženský bohatý pohřeb z přelomu 9. a 10. století. To v Kouřimi v této hale nebylo. Tam naopak jsou určité superpozice s pravěkými i raně středověkými objekty, takže řekněme, že datování do druhé poloviny nebo poslední třetiny 9. století bude nutno ještě asi ověřovat nebo prověřovat nějakou revizí. Tak. A tamhle je ještě Lechův kámen, který je taková výrazná dominanta, když přicházíte k Hradišti a který mohl zapadat do té sakrální krajiny a mohl být také uctíván. Prosím vás, ale Lechův kámen jako název je moderní věc z počátku 20. století, čili my nevíme samozřejmě, jak se ta výrazná skála, která umožňovala dobrou orientaci v terénu, jmenovala. A teďka k tomu idolu ještě řeknu pár slov. My máme tady, vidíte, 3D model toho idolu. V Brně už mají i vytištěné z 3D tiskárny kopii takového idolu. Idol je uložen v muzeu v Kolíně. Ale k tomu jenom řeknu, že ani 3D skan nám ukázal některé detaily, třeba lépe viditelné těch vousů, těch postav. A také, když se podíváte ze zhora, je tam teda pro nás nezvyklý vydlabaný prostor a jsou tam takové jako opotřebované čtyři místa, které ukazují na tom obvodu, že na to bylo dosazeno něco organického. My předpokládáme, že jakási pokrývka hlavy, která mohla být i vyměnitelná, třeba v rámci několika svátků, pokud by se používala k více slavnostním příležitostem, což předpokládáme, že ano. Ten idol, prosím vás, mohl být tou organikou a s tím, že nevíme, jaká část nám tedy chybí, mohl být okolo 50 cm původně velký. Maximálně musel působit jako spíše soukromý idol, než jako idol pro nějaké velké společenství. Víme, že malé jakoby svatyně určené pro malou komunitu existovaly například právě v Břeclavi Pohansku, o čemž asi bude mluvit Jiří Macháček. A tady máme ještě důležité paralely. My jsme totiž ten idol podrobili novému zkoumání, které ještě není publikováno. A to s panem inženýrem Cihlou, který je odborník na trasologii kamenných výrobků, protože my máme samozřejmě jeden problém. Ten idol se našel na Kouřimi náhodou. V 90. letech do muzea se dostal až několik let po tom vlastním nálezu. A jak ověřit jeho pravost? Protože nemá žádné organické součásti, které by šly datovat pomocí C14 nebo podobně, tak jsme potřebovali, kromě toho, že odpovídá základním představám o pohanských vícehlavých idolech, tak jsme ho podrobili trasologii. A tady vidíte výsledky té trasologie. Ještě než se k ním dostanu, tak je připomíná symbolický předmět v mnoha věcech stylizace těch obličejů ze anglického Sutton Hoo,
z královského pohřbu ze 7. století, kde je vlastně takové žezlo jako královský oznak a má ty čtyři obličeje v horní i dolní části a jak je vidíte ještě doplněn tou standardou s tím jelenem. Takže to je docela důležitá paralela. A teď něco málo k té trasologii ještě rychle. Vidíte rekonstrukci úderů, jak se prostě s tím pískovcem, který se obrábí poměrně dobře, mohlo pracovat. A hlavně se zkoumalo v detailu, jakými nástroji, vlastně jaké stopy jsou tam po těch nástrojích. A ukázalo se, že máme nástroje z doby 9. století, které mohly fungovat při opracování takovéhoto idolu. A máme tady jednak jakýsi špičák a podobný máme například tady vyfocený z Mikulčic. A potom máme speciální nástroj z depotu, který známe ze Sklabiny, který má vlastně stejné ostří, má stejné rozměry, jako jsou ty stopy na našem idolu. A ukazuje se tedy, že podobný nástroj, který trošku připomíná to ostří sekeru, ale je to mnohem užší, se asi používal při výrobě takovéhoto náročného pro ně tehdy úkolu, jako byl tento idol. Tady ještě ukážu další detaily. Vidíte to, že prostě skutečně i stopy jsme zkoumali po železné a nástrojích odpovídají, že se porovnávalo s nějakými nástroji z Kolínského muzea, řekněme, z podobné doby. Takže závěrem můžeme říct, že touto poměrně komplikovanou metodou, kterou tady nemůžu podrobně úplně objasňovat, se nám podařilo doložit dneska už mnohem důvěryhodnější pravost toho nálezu, toho idolu. A už jenom několik slov, vidím, že už koukám, k tomu jeho možnému významu. Domníváme se, že ten horní pás by mohl symbolizovat, nebo já se domnívám možná jenom sama, nevím, že svět bohů, a to znamená i ty čtyři obličeje na čtyři strany, že by znamenaly vševědoucnost a vševidoucnost toho božstva. A ten spodní, nedokonale dochovaný pás by nám potom symbolizoval svět lidí. S tím, že nevíme, jestli lidí jako takových, nebo spíš možná nějakých prostředníků mezi tím světem bohů a světem lidí, čili možná nějakých buď to knížat nebo žreců nebo obou funkcí v jedné osobě, kdy ty čelenky označují nějaký jejich speciální pozici. Čili to bych asi zdůraznila a tím vlastně poděkuju za pozornost a můžeme skončit. Moc děkuji za přednášku a se ptám se rovnou, jsou-li nějaké dotazy? Ano. Děkuji mnohokrát. Já bych se chtěla zeptat vlastně, jak se přišlo na to, že to nemluvně pod tou rotundou na Malé Straně, že se jednalo o oběť a že to nebyl pohřeb. To jste samozřejmě úplně... Můžete prosím předat ten mikrofon, aby to bylo slyšet i do toho. To se ve většině případů dorožit nedá, protože dětské kůzky jsou často hodně poškozené. A to by musel být nějaký skutečně zásah, že by mu usekli hlavu nebo něco takového, tak to by se dalo poznat při určité zachovalosti těch kůzky. Ale protože je to pohřeb v tom speciálním místě, kde se normálně nepohřbívalo, a to je to velice pravděpodobné. Prosím vás, těžko se to dá jako úplně doložit, ale běžně ty děti končily, když byly řádně pohřbeny, tak skutečně končily na těch pohřebištích a to i v době pohanské ještě. Třeba já nevím, dám příklad, v Klecanech, které jsem kopala, máme přímo 45% těch dětí dochovaných, těch malých dětí do 2 let, jo, nebo prostě. Takže skutečně je vidět, že měli každé samostatný hrob a nebo byly přidány nad konstrukci své matky většinou asi.
Jo, takže ve třech případech jsou takhle nad těmi ženami pohřbené. Ale to znamená, že skutečně to, že je to pod určitou dřevěnou konstrukcí v místě osy té stavby a tak dále, to ukazuje na tu násilnou smrt. Já se jenom zeptám. Děkuji za přednášku. Rád bych se zeptal. To srovnání se Satan Hu předmětem je opravdu jako pěkný a toho jsem si nikdy nevšiml. Každopádně teďka nedávno to bylo znova publikovaný Mortimerem a Pollingtonem a ty vlastně docela dobře prokazují, že to je brousek, že to je prostě královský brousek, který je odznakem. A tak by mě zajímalo, jestli jste dělali nějakou spektrometrii na tomhletom předmětu, který by třeba dokázala potvrdit, že to taky bylo použené tímhle tím způsobem. To musím říct, že jsme teda nedělali a že ani nevím, jestli bychom nepoškodili ten předmět, jak to jako dělat, protože pokud by tam nějaká taková funkce byla, musela by být spíš té spodní části, která neexistuje, podle mě, jo, protože a jako ještě brousek. Brousek, já nevím, jak to dokázali, ale brousek může být průbyšským kamenem. Zjišťovali, jestli to není průbyšský kámen v tom výzkumu, to já teda tohle nevím. Zjišťovali. Přiznám se, že nevím, v tom případě prostě se ukazuje, že toho jsou třeba nějaký stopy, nějaký označení, anebo v případě těch průbíjících kamenů jsou tam nějaké stopy. Stopy škrtů, no. Já jako jsem četla asi trošku starší práce, já tohle to nevím. Každopádně i tam je diskuze samozřejmě o funkci toho předmětu, ale na druhou stranu v tom královském hrobě, tady, kteří nevědí, pod lodí, tam byla v mohyle celá loď a mimořádnou výbavou toho muže z té první poloviny 7. století, které se někdy připisují králi Redvaldu. No. Takže prostě je jasné, že ta funkce toho předmětu ze Satnhu je symbolická. A pro nás je důležitý, že je to taky menší předmět, že vlastně také není tak obrovský, čili to jsou ty schody, ale právě, že ty doplňky kovové zase my nemáme. Jo? Takže není to úplná schoda, ale je to, řekla, že my stojíme někde mezi těmi malými jak to říct, s přenosnými idoly, které například známe z Volinu, ten čtyřhlavý dřevěný idol, který má pouhých 9,3 centimetru. On je vždycky vyfocen na velkých plagátech, všude velký, lidi očekávají obří idol. Je to prosím nás takovýto idolek, který nosili zřejmě buď obchodníci nebo lidé, kteří cestovali někam sebou, aby mohli prostě někoho uctívat na nějakých dlouhých cestách, si myslím, že fungoval takhle především. Tak ten náš je poněkud větší na to, aby ho tahali sebou, ale rozhodně nepředstavuje srovnání, řekněme, s nějakým triglavem, který stál uprostřed nějakého obětiště, třeba vysoký 2 metry. Jo. Tak tohle je něco mezi tím. A samozřejmě, protože máme hrozně málo těch pozitivních jednoznačných příkladů, tak je těžké říci, co přesně v té kouři mi dělal, protože my víme, že to jezírko bylo uctíváno a to kultovní místo bylo u toho jezírka, to hlavní, o kterém víme, pokud jich tam nebylo ještě více, což samozřejmě nelze vyloučit. A tudíž my nevíme ani přesnou polohu toho idolu, jenom víme, že to je, že si to těžko mohl někdo v nové době vymyslet, když neznal vůbec ty mapy. A prostě říkám, nám to dalo práci dohledat, že vůbec ta poloha existuje a tak dále. Tady musím poděkovat nepřítomnému kolegovi Dvořáčkovi, který mi pomohl s tím taky dohledáváním. Jo. Ale prostě je to tak a my víme, že na té kouři mi teda kultovní místo bylo. Dokonce je tam jakýsi půlkruh nějakých kultových jam, které by mohly být pro nějaké idoly, ale je to, prosím vás, nebylo to zpracováno tak podrobně, aby se dala provést plně kritika toho pramene, archeologická kritika. Čili pan doktor Šole si toho nevšiml, za nic speciálního to nepovažoval. A protože já ještě ho pamatuju a trošku vím, jak kopal, tak mám obavu jako s tou plánovou dokumentací pracovat nějak otevřeně, čili chtělo by to někoho mladého, kdo by se do toho vrhl nezaujatě a znovu tam prověřil, jestli vůbec ty kůlové jámy, které on má na tom plánu i publikovaném, jsou jedna fáze nebo z jednoho horizontu.
protože to je docela rozhodující, aby fungovaly zároveň, aby to nebylo, že ta Kouřim přece jenom byla osídlena minimálně 150 let, jo, takže je tam několik horizontů, tak aby to nebylo zrůzný například. Jo. Ale ještě pro ty nearcheology, tak kůlové jámy se opět velice špatně datují, protože obvykle neobsahují datovatelný materiál, je to jenom výjimka, když tam něco najdete, nějaký střep, který to může pomoci datovat a podobně.